Pán přichází! Když to bude pána holoto! Tak kde jsem? Na Bystřelecké tvrzi se Nitromé nachází. Tam, na hradě uprostřed vody. Tam je mi dobře. Kdo jsem? O tom se bude psát. A kde jsem? Tam všechen lid se mnou je. Jsem Walter, rytíř z Waltenbergu. Jsem možná hrubka, možná, že jsem rebel. Ale jsem hoden více všech lanškrounských grafů tady v okolí. A co vy tady? Místo na polích, místo na statku. Jste přišli užívat mého panství? No ale, když už jste tady, horujte, pijte, nežerte si své bachory. Já na to mám. A když dojde, v Hradiskách si znova naberu. Takže, ať žiju!
básničku z Dunaje, řekni mě, kde milá je. Její vetříčku z večera, její vetříčku z večera. Aby milá věděla. Její vetříčku do rána, její vetříčku do rána. Pozdravuj od Galána, pozdravuj od Galána. Její vetříčku do noci, její vetříčku do noci.